Po 7 dnech přichází další neděle. Neděle 13. prosince. 13. Tak to jsem věru rád, že nepřipadla na pátek. Za prvé máme pro vás čerstvé, vonavé, křupavé informace. Pokud se nic nezmění, stále může do našeho kostela přicházet na bohoslužbu 50 lidí. Hlásit se je třeba jen na mše svaté s nedělní platností, tedy na sobotní večerní bohoslužbu a na všechny nedělní bohoslužby. Kromě mše svaté můžete přijít také na noční adoraci. Ta se uskuteční ve středu 16. prosince od 8 do 9 hodin večer. V neděli 13. prosince již nebudeme vysílat streamovanou mši svatou, ale pozveme 50 z vás do kostela na slavení Eucharistie ve společenství naší farnosti. Stejně tak již nebudeme v neděli odpoledne podávat svaté přijímání. Věříme, že 4 bohoslužby v naší farnosti postačí, abychom se za současných podmínek všichni do kostela dostali. Za druhé, v adventu čteme hodně o Janu Křtiteli. O něm se můžete více dozvědět v této pidi přednášce, kterou jsme pro vás připravili. Je fakt zajímavá. Jan Křtitel volal k obrácení a urovnání cesty pro Pána. Také my bychom měli na jeho výzvu nějak zareagovat, no a třeba i tak, že přistoupíme ke svátosti smíření. A nebojte se, příležitostí bude víc než dost. V pondělí 14. prosince budeme zpovídat hodinu předemší svatou od 17 do 18 hodin. V úterý 15. prosince stejně tak. Ve středu 16. prosince od 8:30 do 9:30. Ve čtvrtek 17. prosince od 17 až do 7:30. No a také v pátek budeme zpovídat od 18:30 až do 20:00. A stejně tak ten další týden v pondělí 21.12. budeme zpovídat od 17 do 18 hodin a v úterý 22. prosince budeme zpovídat stejně tak od 17 do 18. A navíc, kdo jste to nestihl všechno chytit, zapsat, zapamatovat, nebojte se, všechno najdete na farních stránkách. Za třetí, jen Pán Bůh ví, jak to bude s bohoslužbami o Vánocích. V každém případě bychom rádi zajistili otevření kostela na Štědrý den, a to od 13 do 15:30. Pokud byste nám s tímto nápadem mohli pomoci, budeme moc rádi, když se nám přihlásíte. Volná místa, která je třeba pokrýt, najdete na webu farnosti, v článku o předvánoční zpovědi, a nebo také dole v popisku videa. Za čtvrté, stále každý večer v 19 hodin probíhá streamovaná večerní modlitba. Jedná se o jeden z největších, nejnáročnějších, nejšílenějších, nejlepších, nejpracnějších, nejdelších, nejnepředvídatelnějších, technicky nejsofistikovanějších projektů naší farnosti. Díky vám, milí farníci, za vytrvalost a za to, že máte chuť se společně modlit. Moc si toho vážím. Za páté, ve čtvrtek 10. prosince byl poslední den, kdy se bylo možné zapojit do velké adventní soutěže. Děkujeme všem, kdo si na naši soutěž udělali čas, a těm, kteří poslali správnou odpověď, moc gratulujeme. Jo, a samozřejmě, ten, kdo správně poskládal obrázky, biblické verše a našel příslušné citace, ten se může těšit na krásnou odměnu. Za šesté. Nebyly by to nedělní zprávy, kdybychom si pro vás nepřipravili nějakou reportáž. Nuže, dnes vás naučíme, jak se vaří roušková. Ano, slyšíte dobře. A nepotřebujete k tomu nic jiného než hrnec, trochu vody a tohle. Dnes vám prozradím náš farní recept ne na svíčkovou, ale na rouškovou, protože máme dobu rouškovou a čas od času si musíme uvařit oblíbené jídlo, respektive vyvařit neoblíbené roušky. Nejdřív ze všeho musíme dát vařit vodu. Voda už se nám postupně vaří. Základem rouškové jsou roušky.
Člověk musí mít patřičné instrumenty, je potřeba promíchat, možná neuškodí ani trochu soli, takže já tady vezmu trošku soli. Protože i sůl je antiseptikum, nebo jak se to říká. Tak a teďka poté, co už se nám voda začíná mírně ohřívat, tak můžeme vložit opatrně roušku. Hlavně, aby se nám ta rouška nepřipálila. Při vaření rouškové může dojít ke smíchání různých odstínů, takže abychom mohli experimentovat, tak dáváme roušky bílé, modré, černé. Už to bublá. Možná stáhneme oheň, aby to pak nebyly roušky pro panenky. No, tak se zdá, že rouškové bude dost. Aj tak rajta, tak to bude chtít něco. Tak a máme hotovo, můžeme servírovat. Vánoce jsou již na dohled, tak vám přejeme, ať je třetí adventní týden prožijete v radosti a pokoji a nezapomeňte, že třetí neděle adventní je nedělí Gaudete, nedělí radosti. Hurá!